Krásný den. Vítám vás u sledování webináře Tři největší překážky na cestě k podnikání a jak je překonat. Čeká nás společně asi 90 minut plus minus a já se v průběhu chci zaměřit na takové tři nejčastější oblasti, ve kterých se ty překážky objevují. A mám v plánu vám dát konkrétní rady a typy a zároveň vám vlít dožil energii a motivaci a taky odvahu odvahu do těch překážek jít a věřit tomu, že je možné je v pohodě zvládnout. Vím, jaké to je, když se člověk chce pustit do něčeho nového a vlastní online podnikání tím něčím novým pro většinu z vás je. Dobře si pamatuju ten strach, obavy, nejistotu spojené se začátkem podnikání a Rozumím tomu, jak je to těžké. A vím, že se objevuje i takový pocit frustrace, kdy se všechny ty překážky zdají být tak velké, že má člověk pocit, že to nedá a bude natrvalo odsouzený k tomu být někde zaměstnaný. A nebo třeba i cítíte tu chuť a energii do těch překážek jít, ale nemáte podporu nebo nemáte zpětnou vazbu, bojíte se, že to nevíde a tak dále. A zároveň vím, jak těžké jsou ty začátky, když člověk nemá dostatek informací. Já, když jsem v roce 2010 na semináři Tihar v Ekra v Londýně poprvé slyšela o online podnikání, tak mě to naprosto nadchlo. Ta představa, že můžu být kdekoliv na světě, užívat si čas s dětmi, cestovat a mezi tím mi chodí objednávky, tak to se mnou od prvního momentu zarezonovalo a měla jsem pocit, že právě pro tohle jsem se narodila. A, ale v zápětí přišlo velké ale. Ale v jakém tématu? Ale jak to udělám technicky? Jak se to bude těm lidem jako posílat? Jak to udělám, aby automaticky zaplatili? V roce 2010 neexistovaly na českém trhu nástroje, které máme teď. A tak se ta cesta zdála téměř nerealizovatelná. Já jsem potom o rok později na Ekra jela znovu, tenkrát s Jirkou, se kterým jsem čerstvě randila a potřebovala jsem nutně, aby to taky slyšel. A věděla jsem, že pokud něco takového nedovedu vyřešit sama, tak budu potřebovat jiné lidi, kteří mi s tím pomůžou. Jo, to taky nadchlo a tak jsme společně začali. Já jsem tvořila obsah, on mi nějak pomohl s těmi technickými věcmi. Uh, například mi našel kamaráda programátora, který mi z těch textů dokázal udělat web. Já jsem zkoumala v zahraničí, jak se tvoří e-booky, jaké jsou v tom zákonitosti. V projektu mého táty jsem testovala na jeho databázi, jak sbírat e-booky, kontakty do databáze, jak pak dělat efektivně e-mail marketing, jak ty e-booky posílat automatizovaně a sbírala jsem zkušenosti. Zkoušela jsem taky takové první naučené zákonitosti copywritingu a kombinovala jsem to i s státovými znalostmi SEO a s jeho letitými zkušenostmi v biznise. Prostě jsem šla do akce, využívala jsem příležitosti, které jsem v danou chvíli měla, i když jsem neviděla celou tu cestu před sebou a díky tomu jsem sbírala zkušenosti, které třeba jiní lidé neměli a položila jsem základy té své expertíze. Když pak o rok později vzniklo FAPI, což je automatický fakturační systém pro digitální produkty, tak tenkrát vzniklo interně pro Davida Kirše a jeho na českém trhu první online kurz. A já jsem měla takovou touhu začít ty e-booky prodávat, že jsem dělala všechno možné, abych se s Davidem seznámila a pak taky s Máriem Roženským, který byl tvůrcem toho FAPI. A díky tomu jsem dostala šanci být prvním člověkem, který díky FAPI prodával automatizovaně na českém trhu své e-booky. Doslova jsem musela prošlapat neexistující cestu na pláž, což vy už dneska nemusíte. V těch letech jsme tady z několika pionýry položili základy toho online podnikání v česko Slovensku a díky té naší poptávce vzniklo hned několik aplikací, které dneska používají tisíce online podnikatelů. Ale samozřejmě ty technikálie tenkrát nebyly mou jedinou překážkou. Asi největší překážka, se kterou jsem bojovala, tak byla v mé hlavě. Měla jsem strach, že tomu budu věnovat spoustu energie a času a nikdo si to nekoupí. A já si tím dokážu, že ten sen o podnikání z pláže je nereálný. Neměla jsem vzor nikoho, kdo by úspěšně v Česku e-booky prodával a navíc Pár chytráků okolo mě predikovalo, že takový e-book si koupí pár lidí, ale dlouhodobě je to nesmysl a za pár měsíců po mně ani pes neštěkne. A nebyl v podstatě nikdo, kdo by mi řekl, jo jasně, funguje to takhle a takhle, v Česku máme takové a takové specifika, které nejde kopírovat ze zahraničí, musíš to udělat tak a tak a bude to fungovat. Nikdo takový tady nebyl. A tak jsem sice už měla potom technické řešení, dokonce jsem měla i ten e-book, ale ještě další dva měsíce jsem otálela, než jsem ho poslala do světa. Do světa. Než jsem ho poslala na mou databázi, ve které bylo tenkrát 23 kontaktů. A měla jsem strašný strach, že si to nikdo nekoupí. No a 27. února 2013 jsem to teda udělala, poslala jsem to na těch 23 kontaktů a pak jsem zaklapla počítač a rozhodla jsem se na to nedívat. A když jsem ho o pár hodin později otevřela, tak tam byla. Byla tam první objednávka a nedovedu ani popsat, co všechno se ve mně v tu chvíli odehrávalo. My jsme bydleli s Jirkou tenkrát ve studentském bytě v Brně. Jirka byl někde s kamarádem, programátorem na pivo a měl vybitý mobil. A já jsem to neměla ani s kým sdílet, tak jsem šla kluky tenkrát hledat. Našla jsem je, Společně jsme oslavili těch mých prvních 690 korun vydělaných online. A já jsem si říkala, tyjo, kdybych prodala třeba 10 měsíčně, tak to by bylo super. To by mi zaplatilo nájem havířovského bytu. Protože jsme měli být ještě v Havířově, kde jsem byla v těch týdnech, kdy jsem byla s dětmi, se kterými jsem měla zbývalý mužem střídavou péči, Což tady máme dodnes, ale holky jsou skoro dospělé. No, ale kdybych tenkrát vydělala těch 6900 Kč měsíčně, wow, tak tohle byl můj cíl. A zhruba do dvou měsíců jsem skrze ten e-book uh, můj vydělala 157 tisíc a do konce roku 2013 to bylo 395 tisíc. Ale tím samozřejmě pochybnosti a překážky neskončily. Um, objevili se lidi, kteří tvrdili, že to je nesmysl a tihle lidé existují dodnes a občas mi píšou i nemilé komentáře, objevilo se mnoho osobních výzev mm, a postupně se teprve objevila celá ta cesta, po které kráčím, cesta díky které pak vznikl kurz podnikání z pláže v roce 2015 a díky které tisíce lidí za poslední roky začaly také podnikat online, což se pak až v době covidu tak nějak stalo standardem, jak se vzdělávat a teprve po mnoha letech se tenkrát online business tak nějak v tom roce 2020 znormalizoval. A, ale proč vám to celé vyprávím? I na mé cestě se objevily překážky, o kterých chci dneska mluvit a které možná také cítíte. Ten první okruh, nebo ta první překážka, byly pochybnosti o sobě samé. Strach, že to nezvládnu, pochybnosti, proč zrovna já bych měla uspět. Strach, že nebudu nikoho zajímat, že do toho dám spoustu energie, času, peněz a nebude to mít výsledek. Strach, že nebudu úspěšná. Potom taková druhá překážka byla takový pocit zahlcení z toho, co všechno musím udělat. Nevěděla jsem, kde začít. Měla jsem strach, že je přede mnou spousta nových věcí, kterým jsem vůbec nerozuměla a přišly mi moc složité. A nevěděla jsem, co z toho mého tématu vlastně bude, kam to povede, jak teda budu vlastně vydělávat. A pak jsem taky měla strach, že to vzdám, že možná nemám dostatek vůle to vydržet a zvládnout. A tak právě o těchto věcech chci dneska mluvit. Kdybych je měla schrnout do tří slov, tak jsou to pochybnosti, nedostatek informací a vůle. A nebudu vám mazat med kolem pusy a tvrdit, že podnikání je jako procházka růžovou zahradou. Rozhodně není. A určitě nemávnu nad těmi zmiňovanými obavami a překážkami rukou, protože jsou reálné. A sama jsem mnohé z nich prožila. Ano, musíte na svém podnikání makat, musíte překročit spoustu komfortních zón a dělat často kroky do neznámých vod. A to i přesto, že vás třeba nepodporuje nejbližší okolí. Víte, že vás čeká prokousat se nějakými oficiálitami státu, ale i skrze překážky ve své vlastní mysli. Potřebujete se toho spoustu naučit a mít ze sebou trpělivost. Prostě podnikání je celkem hustá cesta osobního rozvoje. A často se může objevit pocit, že to prostě nedáte, že bude lepší utéct a nechat toho a dělat něco, co vám třeba nenahání takový strach, třeba ležení na gauči. A navzdory tomu všemu stojí za to ten boj vyhrát protože ten pocit svobody, pocit seberealizace toho, že jste paní svého času a vyděláváte peníze tím, co umíte, co máte rádi, aniž byste se museli strhat. To jsou všechno věci, pro které stojí za to ty překážky zdolávat. A Podnikání a to, že jsem to po té cestě nevzdala, mi dnes přináší svobodu. Svobodu organizovat si svůj čas, pracovat tehdy, kdy já mám inspiraci, energii a chuť, taky mi přináší svobodu nepracovat, když tohle všechno zrovna nemám. Když se třeba v uplynulých letech narodili Jurášek a Sofinka. Moje třetí a čtvrté dítě, tak já jsem se několik měsíců věnovala převážně kojení, nošení a uspávání a mohla jsem si to dovolit. Moje podnikání mezi tím pracovalo za mě a čekalo, až zase naskočím. Taky jsem sama sobě šéfem, nikomu se nezodpovídám, jenom sama sobě. A popravdě si vůbec nedovedu představit, že bych měla někoho prosit o to, že dneska zrovna nechci jít do práce, protože je třeba zrovna hezky a já chci jít nahory. Nebo že by mi měl někdo dovolovat dovolenou, co je taky podstatné, že nevyměňuju svůj čas za peníze, svůj čas investuju tím, že čím více ho dám do svého podnikání, tím více ho sklidím. To nakládání s mým časem, což je jediné, co mám, je v mých rukách. Můžu si dovolit odjet, můžu si dovolit lenošit, můžu si dovolit věnovat se mým dětem, svému muži, mně, samé a věcem, které mi dávají smysl které mě baví a, a můžu zároveň přinášet lidem hodnotu do jejich životů, můžu na tomhle světě něco změnit, a, což mi dává seberealizaci. Z účastnic mých kurzů se stávají úspěšné podnikatelky, odcházejí ze zaměstnání, plní si své sny, rozvíjí se, mění se jim životy, pomáhají tisícům lidí ve svých oborech, nebo možná sta oh, tisícům lidí, když bych to měla vzít napříč tím vším, co za ty roky vzniklo. A já, já jsem na tyhle lidi hrdá. A tenhle pocit je něco, co mě naplňuje a dává mému životu smysl. A samozřejmě podnikání není jenom o té duši a mysli, ale ta hmotná část ve formě peněz je rozhodně podstatná a příjemná. A na začátku mi byla tím největším motorem protože díky podnikání vydělávám fakt milé peníze, které živí celou mou rodinu a díky němu můžu žít svůj vysněný způsob života, žít bez zadlužení, cestovat, nemusím přemýšlet nad výdají typu rovnátka, sekačka na trávu nebo soukromá školka. Můžu rozvíjet své podnikání ještě více a dělat radost ve hmotě sobě i svým blízkým. A tohle všechno je moje proč, to je můj motor, který mě celé ty roky drží na cestě, i když to zrovna není jednoduché, i když se občas dostanu do hodin a hodin práce, když třeba tvořím něco jako toto plážové soustředění a makám třeba od rána do večera, je to motor. Když mi lidi píšou, že to, co dělám, je blbost a podvod, tak já vím, že ne, že mám za sebou výsledky. Je to motor, když se mi občas něco nepovede, tak vím, že i když udělám chybu nebo jdu do slepé uličky, tak vím, že se svět nezboří. Ale pořád mám strach a pořád se setkávám s různými pochybnostmi a tak právě těmi pochybnostmi o sobě samé a překážkami, které s tím souvisí, chci začít. Pochybnosti se projevují v různých formách. A to úplně nejdokonalejší pochybností, to nejobvyklejší pochybností, je čekání na dokonalost. Ve smyslu ještě musím doladit detaily svého nápadu, ještě to nemám dokonale promyšlené a tak dále. Když budete čekat na to, až to budete mít dokonale promyšlené, tak je velmi pravděpodobné, že nikdy nezačnete. Když budete čekat na to, až budete dokonalá expertka na svoje téma, nikdy nezačnete. Když budete čekat na, dokonalou, na dokonalé časování, nikdy nezačnete. Já to čekání na dokonalost vnímám jako jeden z největších záseků na startu, uh, protože dokonalost v tomhle případě není ctnost, ale maskovaný strach. A um, pokud vám to pomůže, tak nic z toho, co dělám dneska, bych nedokázala na začátku vymyslet ani si vysnít předem, jako v podstatě ani zlomek z toho. Můj mozek neměl takovou zkušenost a nedovedl proto vymyslet takový plán. Takže... Um, Kdybych čekala na to, až vymyslím takový plán, tak bych byla uh, pořád tam, kde jsem byla. Proč? Protože jsem neměla takové zkušenosti. A ani s cílovou skupinou pro, uh, lidí, pro které tvořím, ani s podáním mého tématu, ani celkově s online podnikáním. Tím, jak jsem dělala další a další kroky na té cestě, tak se mi rozšiřovaly další a další obzory, souvislosti, získávala jsem zkušenosti a tím se krystalizovala i ta cesta a to, co by bývalo na začátku tím dokonalým plánem. A samozřejmě pořád získávám další a další zkušenosti, protože ten můj obor se vyvíjí a posunuje. A tím se samozřejmě vyvíjí i to, co sdílím s vámi, jak aktualizuju kurzy a tak dále. Ale objevilo se to až po cestě a neobjevilo by se to, kdybych na tu cestu nevykročila. A tak vás chci pozvat k tomu, ať důvěřujete procesu. Podobně jako když si sednete do auta a rozhodnete se, že pojedete z Brna do Prahy, tak uvidíte pravděpodobně tak 200 metrů před sebe, ale rozhodně neuvidíte hned celou tu cestu. Ale nebudete pochybovat, že dojedete, že ne. Vy víte, když si sednete do toho auta, že když ujedete těch 200 metrů, tak uvidíte dalších 200 metrů a pak je ujedete a uvidíte dalších 200. A v podnikání je to úplně stejné. Když na té cestě jste, tak děláte ty kroky a vždycky se ukáže další možnost a další cesta. Takže moje rada, pokud si děláte poznámky, a což doporučuji, tak moje rada je, že mnohem lepší je začít hned a začít tak, jak to tady a teď umíte nejlépe. A to i za předpokladu, že je to ve vašich očích nedokonalé. Protože nedokonalé něco je lepší než dokonalé nic. Dokonalost nemůže přijít z ničeho nic na první pokus. Zvládnout něco skvěle, to znamená, že to zkoušíte, že to pilujete, brousíte, vylepšujete, jdete kruček po kručku až si jednoho dne můžete říct, že už tu danou věc umíte fakt skvěle. Ale víte co, musíte začít, musíte začít tím, že přijmete, že tu danou věc neuděláte na první pokus dokonale a je to takhle v pořádku, jak jsem říkala před chvílí, nedokonale něco, je lepší než dokonalé nic. A úplně to tež platí, když čekáte na vhodnou chvíli, na tu dokonalou chvíli. Začnu až za rok, začnu až budou děti větší, začnu až budu mít více času, začnu až v země bude lepší expertka. S tou pravou chvílí je to podobné jako s tou dokonalostí. Je to takové čekání na godota. Pravá chvíle je mitus, neexistuje. Já jsem v jednom filmu zaslechla hlášku, že na děti a podnikání není v životě nikdy ta pravá chvíle. A je to tak. A ať už jde o dítě nebo o podnikání, tak se jednoduše musíte rozhodnout a jít do toho. A obojí je krok mimo komfortní zónu, ale v obou případech víte, že to prostě bude stát za to. A jasně, že se budete bát. Je to krok do neznáma a strach je naprosto přirozenou součástí při každém kroku do neznáma. Takže nejde čekat na moment, kdy přestanete mít strach. Ani tenhle moment nikdy nepřijde. Stejně tak pochybnosti o sobě samé, s tím se taky pojí strach. Protože co, když to nevíde? Já teď nebudu sluníčková, nebudu vám říkat, jako, že nepřemýšlejte nad tím, že to nevíde, protože tím si blokujete úspěch už dopředu. Takhle ne, já jsem sice fanda pozitivního myšlení, ale uh, s tím strachem to mám tak, že si myslím, že je dobré být si ho vědomi a na to téma, jako, OK, tak co když to nevíde, Tak jako, no a co? Že vy nemusíte teď jako pálit mosty příjmů, které máte teďka prostě tak, když to nevíde, tak zůstane všechno tak, jak to je teď. A maximálně se teda mezi tím něco nového naučíte, získáte nové zkušenosti, někam se posunete osobnostně. Ale svoje podnikání můžete rozjet ve volném čase. Mezi tím můžete klidně chodit dál do práce a mít ty příjmy, které teďka máte. Po večerech můžete ladit své webové stránky nebo komunikovat s klienty, postupně budovat základnu svého biznesu tak dlouho, dokud si nebudete moct říct, OK, jsem připravená dělat jen tohle, to odcházím ze zaměstnání, ale tohle může trvat třeba několik měsíců, kdy budete po večerech dělat ty první kroky, nebo to bude možná trvat rok, dva. Ale nic neriskujete když to nevíde, no a co? Tak jste to zkusili, naučili jste se spoustu nových věcí, možná i vydělali nějaké peníze. A když to vyjde, tak se pak za pár let ohlednete a poděkujete svému starému já, že se vydalo na tu cestu. Dám vám teď pár praktických tipů na to, jak to rozjet v tom volném čase, i když třeba máte tyhle pochybnosti, že to nevíde, pochybnosti o sobě samé, Pochybnosti o dokonalém plánu. A ten první konkrétní typ je: ujasněte si své proč. A už jsme tím začínali i podzimní plážové soustředění, a já tím začínám každý kurz. Je důležité vědět, proč to děláte, protože přijdou chvíle, kdy to vaše nadšení bude upadat. Přijdou chvíle, kdy to bude těžké a budete mít chuť se na to vykašlat. Přijdou těžké situace. A momenty, kdy budete mít pocit, že tohle zrovna nedáte. A tohle všechno je přirozenou součástí cesty a překonat jakoliv těžké překážky přek, Nebo takhle překonáte jakkoliv těžké překážky, když budete mít dostatečně silný důvod pro to, abyste šli dál. Moje druhá rada je, obklopte se lidmi na stejné vlně. Uh, je těžké se pouštět do podnikání, když vás okolí sráží, když vám někdo říká, že na to nemáte, nebo že to je nesmysl. Což samozřejmě okolí může dělat, protože tomu třeba nerozumí, nemá to takhle nastudované, promyšlené, jako třeba zrovna teďka vy. A tak vyhledejte někoho, kdo taky začíná s podnikáním. Můžete se scházet, můžete se scházet online, sdílet své pokroky, závazky, podporovat se navzájem. <těk> Můžete se stát součástí komunity, která se navzájem podporuje. A s lidmi, kteří vás nepodporují, tak ty své plány prostě nemusíte probírat. Nemusíte říkat rodičům, že se pouštíte do online podnikání vám 40, nemusíte se jim jako zpovídat, nebo je vám 30, nepotřebujete, aby s tím maminka souhlasila. Můžete se s rodiči dál bavit o počasí. A pokud jde o kamarády, tak jsme průměrem deseti lidí, se kterými nejčastěji komunikujeme. A to je fakt. Protože uh, lidé, kteří jsou kolem nás, tak nás ovlivňují. Takže mějte tohle při té své cestě k úspěchu na paměti a obklopujte se takovými lidmi, jakými chcete být vy sami. A takovou podporující komunitu najdete třeba právě v online kurzu podnikání z pláže, kde jdou všichni se stejným cílem a se stejným záměrem. A vždycky tam panuje skvělá motivující atmosféra. A kdy vás vždycky někdo podrží, když zrovna máte nějaké temné údolíčko nebo pochybnosti, a často uh, i tady v tom virtuálním světě vznikají přátelství, která pak přetrvávají i v tom offline světě. Moje třetí rada je: mějte plán na ty svoje první kroky na cestě. Jak jsem už říkala, není potřeba mít před sebou hned celou mapu a vědět, kam dojdete za rok? Je důležité znát prvních několik kroků. Čím začnete, co uděláte jako první věc. Tohle si to napsat, pak to udělat. A až to budete mít hotovo, tak si naplánovat další a další krok. Tohle to platí o jakékoliv cestě, nejenom o té podnikatelské. Mnoho lidí má tendenci zasekávat se v plánech, vizích, nápadech, ale ten skutek utek. Takže um, jděte po malých kručcích, ale jděte vpřed. I v tomhle vám může pomoct kurz podnikání z pláže, protože v něm dávám čtyřikrát týdně úkol, vždycky je to teoreticky vysvětleno, proč to děláme, a potom praktický návod, co a jak máte udělat i vy. Není to nějaká hromada teorie, ale opravdu každý den něco děláme a to podnikání vám roste pod rukama. A takhle pod maličkých, po maličkých kručcích. Máte už za tři týdny od startu kurzu vytvořené svoje webové stránky, máte na nich první články na blogu, i když se do téhle chvíle nikdy nic nenapsali. A máte svoji fanpage na Facebooku, máte Instagram připravený pro budování komunity v tom vašem tématu. A za pět týdnů už máte magnet, začínáte budovat svoji databázi, i když teď třeba ještě nevíte, k čemu by vám to bylo. Takže nepotřebujete vidět celou tu cestu, protože já ji znám. a Provedu vás kruček po kručku a reálně to budete vytvářet. Moje další rada na start, jak se poprat s těmi pochybnostmi o sobě samé, je odstraňte ze svého života aktivity, které vám teď zbytečně berou čas. Pokud své podnikání rozjíždíte ve volném čase, chodíte mezi tím do zaměstnání nebo máte maličké děti, Budete potřebovat aspoň hodinu denně na to, abyste mohli dělat ty potřebné kroky. Ale kde vezmete čas? Když chodíte do té práce, pečujete o domácnost, ještě si chcete zajít na kafe s kamarádkou, podívat se na seriál a tak dále. Možná to teď neuslyšíte rádi, ale některé aktivity budete muset dočasně škrtnout ze svého života vypnout Facebook, přestat scrollovat Instagramem, přestat koukat na Netflix, nezapínat si večerní zprávy a místo kávičky s kamarádkou třikrát týdně půjdete třeba jednou za 14 dní. A možná budete mít dočasně pocit, že jste nějak ochuzeni o nějakou zábavu, ale až se ohlédnete zpět, tak si poděkujete. A s tím jde ruku v ruce ještě jedna rada. Odstraňte ze svého života věci, které vám teď berou energii. V životě je spousta věcí, které nám berou energii a je těžké pouštět se do nového projektu, když je tolik nedokončených věcí, které kolem sebe třeba máte. Takže se mrkněte na to, jestli je něco, co vás dlouhodobě štve. Třeba ulomené madlo na skřínce, bordel v dětské skříni, spálená žárovka na chodbě nebo nějaké nezaplacené dluhy, nevyřešené křivdy. Tohle všechno jsou věci, kam nám ta energie každý den utíká, i když si to neuvědomujeme. Takže je fajn Nejdříve zaměřit pozornost na to, abyste tyhle věci vyřešili. A pokud plánujete vstup do podnikání z pláže, tak můžete ty následující týdny brát jako přípravné na to, abyste si vytvořili čas, dokončili věci, které vám teďka ten čas a energii berou. To vás postaví do role tvůrce, do role někoho, kdo má, má ten svůj život ve svých rukách. A to je energie, se kterou se ten nový projekt dobře startuje. No a určitě, když máme pochybnosti, tak je fajn mít trenéra. Každý úspěšný sportovec má svého trenéra, který ho podrží na té cestě. Každý úspěšný zpěvák má svého učitele. A každý úspěšný podnikatel, přestože to není často vidět, tak i každý úspěšný podnikatel má nějakého svého trenéra a učitele. Takže si najděte někoho, komu důvěřujete někoho, kdo je ve svém podnikání tam, kde chcete dojít vy, někoho, kdo má výsledky a dokáže vás naučit, jak k ním došel. A pak sledujte jeho videa, obsah a tak dále. A je fajn netříštit pozornost a nevěnovat 80% času tomu, že se vzděláváte a učíte od 15 lidí na jednou. Stačí jeden, dva lidi, důležité je se nejenom učit, ale hlavně konat a jít do akce. Takže víte co, kdybyste se teďka dva měsíce dívali na to, jak někdo plave a dívali byste se na videa. Každý den byste se dívali na videa, jak někdo plave. Dívali byste se na deset lidí, jak plavou. No, tak naučíte se tím plavat. Nebo když budete číst knihy o šití, koupíte si takovou hromadu knih o šití od deseti různých autorů. Naučíte se šít? Ne. Je potřeba, abyste to dělali. Abyste měli tu jednu knihu a podle ní to dělali. Nejdříve blbě by je postupně lépe, za pár měsíců skvěle. A je jedno, jestli se učíte jezdit na kole nebo podnikat, ten proces je stejný a nemáte co ztratit, jenom získat. Zkušenosti, zážitky, pocit seberealizace, pocit, pocit, že jste se naučili něco nového a tím i důvěru v sebe sama. Ale rozumím, že se s tímhle vším pojí ještě další pochybnost o sobě samé, co když jedu po plové cestě, co když zrovna moje téma nebude nikoho zajímat, co když já nebudu nikoho zajímat. Když jsem v letě 2014 dopisovala moji knihu Podnikání z pláže, tak jsem vůbec netušila, jaké bude mít ohlasy. A ta kniha pro mě byla zároveň startem toho nového projektu. Měl na ní navazovat online kurz podnikání z pláže. A já jsem připravám ty knihy, kampaní, natáčení kurzu. Věnovala 6 měsíců svého života bez záruky, že to klapne a že si to někdo koupí. Ale měla jsem už tenkrát jednu věc, která mi dodávala velkou důvěru. A tou věcí byla základna fanoušku na Facebooku, podnikání z pláže a čtenářů mého blogu. V té době jich bylo asi čtyři tisíce. Já jsem dva roky jim dodávala lidem hodnotný obsah, články, e-booky zdarma, webináře zdarma. Investovala jsem celkem hodně energie do budování důvěry a vztahu s těmihle lidmi. A to je naprostý základ úspěchu v jakémkoliv podnikání. Důvěra a vztah s těmi potenciálními klienty. Když tohle máte, tak nemůžete neuspět. A proto v mém kurzu učím velmi detailně, jak na to. A několikrát jsem to zmiňovala i v průběhu soustředění. Když pomáháte lidem s tím, jaké jsou jejich otázky, problémy v tom daném tématu, tak oni vás mají rádi, jsou rádi, že je někdo v tom online světě podporuje, sledují vás, vrací se k vám pro další a další informace, pro inspiraci a hodnotu. A když bych to měla shrnout, jak budujeme s lidmi důvěru uh, v online světě, tak aby si od nás pak něco koupili? Vlastním expertním, autentickým příběhem, sdílením svých zkušeností, znalostí uh, z toho našeho tématu a to všechno formou příspěvku na sociálních sítích, článků nebo případně i videí nebo dalšího uh, hodnotného obsahu. A to sdílíme na Facebooku, na Instagramu, v mailu. A jasně, zní to jednoduše. A dělat to opravdu dobře vyžaduje nějaké zkušenosti a znalosti, ale ty nezískáte, když to nezačnete dělat, samozřejmě. Ale když to nemáte, tak máte samozřejmě strach. Ale víte co, já jsem taky měla strach, taky jsem na začátku roku 2013 tohle všechno neměla. Měla jsem nula lidí v databázi, nula čtenářů, nula fanoušků. Na Instagramu jsem začínala mnohem později, myslím, že to bylo 2018 na podzim, jsem měla nula fanoušků. A dneska mám 72 tisíc lidí v databázi, 20 tisíc na Instagramu, 74 tisíc na Facebooku. Ale na začátku tam byla nula. Každý mistr byl někdy začátečníkem. A to je věta, kterou si teď napište a potrhněte a zarámujte. Každý mistr byl někdy začátečníkem. A jediné, co dělí toho mistra od začátečníka, je, že ten mistr se rozhodl jít do akce a dělal ty první kroky navzdory svému strachu a pochybnostem. Takže moje rada je, prostě staňte se tím mistrem tím, že půjdete do akce. Pokud se bojíte, že do toho budete investovat svoji energii a neuspějete, a bojíte se tak moc, že vás to paralyzuje. Tak raději svoji energii věnujte do svého zaměstnání nebo do nějakých svých koníčků a přijměte, že se ve vašem životě nic nezmění. Protože pokud chceme v životě něco nového, něco víc, něco jinak, něco lépe, tak musíme riskovat. A to bolí. Je to prostě náročné. Musíme udělat ten krok do neznáma a je to nepříjemné, ale teprve pak můžeme být odměněni. A nekončí to tím, že ten krok uděláme jednou. A a ono to nekončí, ani když ten krok neuděláme. Protože stejně v tom životě budeme mít výzvy a podle mě je lepší jakoby jít jim naproti a mít to ve svých rukách, takže se někam posunuju, když se tím životem nechat vláčet a nechat si ty výzvy sypat na hlavu od toho života. A já věřím, že když budete lidem dodávat hodnotný obsah ve vašem tématu, tak ty lidi budete zajímat. Když se naučíte, jak to dělat, což není až tak složité, tak budete ty lidi zajímat. Ale když se necháte strhnout svým strachem, že nejste dost dobrá, tak zůstanete ležet na gauči a nic se nezmění. Ani váš život, ani životy třeba stovek nebo tisíců lidí, kterým byste mohli svými znalostmi a zkušenostmi v tom online světě pomáhat. A já vím, že tohle zní trochu drsně a já vím, že to neřeší tu věc, že máte strach. Protože nic neřeší tu věc, že máte strach. Neexistuje řešení. Ten strach tady bude vždycky. Každý má strach. John Lennon má strach, Leoš Máreš má strach. prostě uh, Každý měl na té své cestě uh, strach. Ten strach je normální, naprosto přirozená součást každé cesty do neznáma. Mm, a teďka uh, si myslím, že je čas na můj oblíbenou teorii temného údolí, možná jste ji ode mě už někdy slyšeli. Mm, je to naprosto zásadní aha moment pro splnění jakéhokoliv snu, který vyžaduje krok, do neznáma. Nejenom toho podnikatelského. Takže teorie temného údolí. O čem to je? Tak jsem si tady přidala slide, pokud sledujete video. A já jsem vysledovala ve svém životě a i v, živote, v životech všech lidí okolo mě mých dětí, rodičů, studentů v kurzech. A že v souvislosti s nápady a touhou plnit si sny funguje vždycky stejný vzorec. Říkám tomu temné údolí a ukážu vám to tady na tomhle obrázku, pokud sledujete video. A... Na začátku je váš skvělý nápad, to je tady tenhle bod jedna. V tomto případě je to třeba nadšení z toho, že se pustíte do online podnikání, že napíšete e-book, budete ho prodávat, máte tam tu vizi. Jo, jasně, můžu být prostě s dětma v lese a mezi tím je budou chodit objednávky nebo můžu prostě um, cestovat po světě a řídit svoje podnikání odkudkoliv. A, a to je to nadšení. A po tomhle skvělém nápadu přichází ve 100% případů Fáze temného údolí. Temné údolí je místo, kde je váš strach a pochybnosti. Můžete si je představit jako takové bubáky a démony a jiné potvůrky, které vám vysvětlují, proč je ten váš nápad špatný, proč svého snu nemůžete dosáhnout. Je to vlastně takový test. Test toho, jak moc jste tomu svému snu oddaní, jak moc to doopravdy chcete. A velmi často lidé v téhle fázi udělají to, že těm bubákům podlehnou. Uvěří, Že ten nápad je špatný a pohřbí ho mezi další pohřbené sny a pohřbené nápady. A to temné údolí má každý. U mě to vypadá třeba tak, že mě začnou napadat různé výmluvy, různé pochybnosti, že to nedám, strach, že to třeba nedopadne dobře, protože něco, já nejsem dost dobrá, a tak dále. Ale už vím, že když projdu tím temným údolím na tu křižovatku, kde se musím rozhodnout, tak buď uvěřím, že nejsem dost dobrá a uvěřím těm svým strachům a obavám a nic se ne nezmění, anebo se rozhodnu, že navzdory tomu strachu a obavám půjdu stříc známu a v okamžiku, kdy začnu šlapat touhle cestou nahoru, tak vysvitne slunce a můžu si začít plnit ten svůj sen. A co chci, abyste si tady uh, uvědomili, je, že ten strach je naprosto přirozenou součástí, ale nesmí mít hlavní slovo. Je přirozený a rozhodně se s ním setkáte uh, a můžete ho cítit teď anebo ho budete cítit uh, po cestě, ale to důležité je udělat tu věc, i když máte strach. A to je to, co dělí ty lidi, kteří jdou do akce a kteří, ze kterých se stanou ti úspěšní online podnikatele, o těch, kteří to tak třeba nemají. Je to to rozhodnutí jednat na vzdory strachu a udělat první kroky. A ne bez hlavě nebo lehkomyslně. Samozřejmě s respektem. A většinou po cestě zjistíte, že většina těch strachů byla zbytečná. A každý ten další krok už děláte s větší lehkostí. A čím déle to děláte, tak on se ten strach sice objevuje znovu a znovu, ale vy už jakoby, Máte větší jistotu, že to zvládnete a, a že to dáte. A zároveň se naučíte přijímat zodpovědnost za ty svoje činy a máte důvěru v sebe sama. Ta důvěra taky není něco, s čím se jako narodíte, nebo jestli se po nějakém super semináři jednoho dne probudíte a budete sebevědomá žena. Uh, ale je to tak, že mm, děláme ty maličké kroky do neznáma a s každým tím povedeným krokem. Uh, nebo chybou, kterou jsme nějakým způsobem zvládli, tak máme kousíček uh, té důvěry uh, navíc. Mimochodem, když jsem chystala tenhle webinář, tak jsem zahlídla na Instagramu u mých oblíbených Brain VR k tomuhle tématu příspěvek na téma toho, jak moc se my lidé bojíme nejistoty. A oni tam říkali nebo psali, že v jedné studii lidem dávali elektrické šoky s šancí 50%. Uh, to znamená, uh, 50% možnost, že teďka ten šok dostanete nebo ne. A pro ty lidi bylo tohle to více stresující, než pro jinou skupinu, kde ti lidi věděli, že na 100% ten šok dostanou. A co z toho vyplývá? Že často v životě ulpíváme na akcích, možnostech a strategiích, které jsou nám známe, i když nemusí zrovna fungovat nejlépe. Cituju, co říkali Brain VR, Dochází to občas tak daleko, že si raději zvolíme horší možnost, než abychom čelili té nejistotě. Spokojíme se s tím horším stavem, než abychom riskovali nejistotu pro ten stav mnohem příjemnější. A jediná cesta je nelpět na těch jistotách a dovolit si ty kroky mimo tu jistotu. Otevřít se té nejistotě a tomu, že právě v ní můžeme objevit ten poklad. A často tím nejlepším lékem na ten strach z té nejistoty jsou informace. Protože spousta pochybností a strachu vzniká z toho, že náš mozek nemá dostatek zkušeností s daným tématem, nemá dostatek informací, na základě kterých by mohl vyhodnotit, jak to asi dopadne. A tím se dostávám k té druhé největší překážce, kterou je pocit zahlcení. Nevíte, kde začít. Máte strach, že je před vámi spousta nových věcí, kterým zatím nerozumíte, připadají vám moc složité. Třeba víte, jaké je to vaše téma, ale není vám jasné, kam to celé povede, co z toho vlastně bude. Taky jedna věc v tomhle kontextu, kterou jsem vydala v komentářích na téma obav, byly oficiality okolo podnikání ve smyslu zakládání živnosti, účetnictví a podobně. Já chápu, že tohle všechno je na začátečníka dostatečný důvod vzdát to dřív, než se do toho vůbec pustíte. A, takže a, ta džungle se zdá být velmi neprostupná a moje rada je, neprosekávejte se tím sami. A, co se týče těch oficiálit, tak a, prostě se ptejte mě se na začátku. A, já jsem se ptala na živnostenském úřadě a prostě mi tam paní odpověděla. Většinou má kolem sebe každý nějakou kamarádku, Spolužáčku, bývalou tetu, sestřenici, kdo se věnuje učetnictví, a, a za půl hoďky můžete uh, vědět prostě, co s tím. Uh, mimochodem, v kurzech podnikání z pláže a plážová přípravka mm, máme uh, vypracované a přehledné veškeré informace o těchto oficiálitách pro začínající podnikatele. Dělali mi to zkušené ženy, daňové poradky, poradkyně pro Česko i pro Slovensko, včetně takových těch specialitek, jakože uh, to děláte na vedlejší uh, poměr, protože váš hlavní poměr je zaměstnání nebo rodičovský příspěvek. A tyhle ženy jsou i jako podpora v kurzu, můžete se jich ptát. Ale jsou tady i další informační záseky. Uh, Třeba, myslím si, že by moje výrobky a služby nikdo nekupoval. Vůbec nevím, jak bych tohle udělala. Pokud hmm. nemáte žádné zkušenosti s podnikáním, tak tohle je bod, kde je naprosto klíčové investovat do svého vzdělání. Žádná věc se na internetu neprodá jenom tak sama od sebe, že ji jako vytvoříte a ona se začne sama prodávat. A já věřím, že tohle může být pro mnoho lidí jako by je ta největší překážka, že neví, jak na to. Protože musíte mít plán a strategii. A což pro někoho je noční můra. Potřebujete vědět, kdo je váš klient, a protože ho, někteří lidi mají pocit, že budou jako prodávat všem, a snaží se to vzít příliš ze A takže m, vědět, kdo je váš klient a komu přesně prodáváte a pro koho to tvoříte, tak aby i ten člověk se v tom našel a řekl si jo, tohle je pro mě, tak to je. Velká část práce a proto se tomu v online kurzu podnikání z pláže věnujeme hned na startu, hned v prvním týdnu, protože podle přesně mířených otázek si na to odpovíte a objevíte, pro koho tvoříte. Musíte zároveň vědět, co prodáváte, jakou to má hodnotu, protože máte nápad na, nějakou, na nějaký vzdělávací produkt nebo na nějakou službu, ale jak určit jeho cenu, jakou to má hodnotu, jakou vy máte hodnotu. To je jiné, než když chodíte do zaměstnání. Uh, a co potřebuje váš klient? Kolik peněz je ochoten vám zaplatit? To jsou další otázky, které se můžou vynořovat, a... ale důležité je říct, že to nejsou věci, které musíte řešit předem. K tomuhle dojdeme v kurzu, když si ujasníme, co přesně bude ten první digitální produkt a kam to vaše podnikání bude postupně směřovat. Tak pak má smysl začít se bavit na téma ceny. Ale uh, ještě mnohem dřív se objevuje, nemám ráda prodej. Já nechci vlastně za svoje služby peníze. Mm, takže i tohle to jsou překážky, se kterými počítám po té cestě a uh, o kterých se v kurzu bavíme, protože to není jenom o marketingu, strategiích, technikách, ale je to i o tady téhle vnitřní cestě. Um, protože on i ten marketing to není nějaká jako věc, kterou se budete učit někde na vysoké škole. Marketing je způsob, jak dát o sobě vědět, jak dát vědět o svém produktu a službě lidem a jak s těmi lidmi budovat důvěru a vztah. Marketing je způsob, jak těm lidem vysvětlit, ukázat a naučit je, jak jim může váš produkt nebo služba pomoct, jak jim může zjednodušit život. A čím více lidem pomůžete, tím více vyděláte peněz, protože k čemu je vám vymazlený e-book, na kterém budete tady rok pracovat, když si ho koupí tři lidi? K čemu je to prospěšné, co se změní. Ale co se změní, když si ho koupí tisíc lidí? Takže v podnikání je důležité soustředit se na to podstatné. A to podstatné je, jak to dostat k těm lidem. A, a to je něco, samozřejmě, co jako se neobjeví ve vaší hlavě takhle jako z ničeho nic. A je dobré se v tom vzdělat a naučit se, protože když jednou pochopíte ten, tu podstatu, tak potom bez ohledu na to, jak se ten trh mění, tak ta podstata je pořád stejná. Je stejná teď, byla stejná v 90. letech. Ta psychologie na pozadí je pořád uh, stejná uh, myslím, na pozadí toho marketingu. A pak, když tohle pochopíte, tak nemusíte mít strach uh, z prodeje. Uh, klidně se mi můžete v komentářích přihlásit, uh, kdo má osypky z toho, když, když se řekne, že by měl někomu něco prodávat, protože vy nic nechcete prodávat. Chcete dělat to, co vás baví, chcete vydělávat peníze, chcete pomáhat lidem, uh, dodávat jim váš produkt a službu a know-how, ale dostat za to zaplaceno, prodávat to ne. A o tom to právě je, že prodej, tak jak si ho hodně lidí představuje, tak tak nefunguje. A je v pořádku mít v určité představě negativní pocity, protože to není o tom, že se postavíte do prostřed ulice a začnete vykřikovat, jak úžasný máte produkt a jak skvělé má vlastnost. Ta strategie... Spočívá v tom, že v těch lidech vyvoláte potřebu mít váš produkt, a vaši službu a znát to, co znáte vy. A oni se pak sami rozhodují, že si tu věc koupí. Takže pokud jde o tu překážku a oh, já jsem zahlcená, nevím, kde mám začít. Je to hodně. A bojím se, že tomu celému nebudu rozumět. Když má nějaký marketing, to nechci dělat. Tak tohle jsou džunglí vás provedu opravdu kruček po kručku v kurzu podnikání z pláže. A já vám k tomu něco málo řeknu a pak se dostaneme k překážce číslo 3 na téma vůle, respektive lenosti nebo toho, co když u něčeho nevydržím a netýká se jenom podnikání, ale čehokoliv, do čeho se pustíte ve svém životě, chcete něco ve svém životě změnit, včetně já nevím, třeba hubnutí nebo naučení se jakékoliv nové dovednosti. Když jsem před pár lety přemýšlela poprvé nad online kurzem podnikání z pláže, tak ta hlavní myšlenka nebyla: Co chci předat, protože to bylo celkem jasné. Já jsem věděla, že je potřeba si vytvořit web, začít psát blog, mít na webu svůj příběh, budovat důvěru a vztah s tou komunitou lidí na sociálních sítích, používat email marketing, automatizovat prodej e booku Tohle mi bylo jasné, ale podstatná otázka, kterou jsem si kladla, byla, jak to ty lidi vás, jak ty lidi přiměju? k tomu, aby to fakt udělali. Protože je toho sakra hodně a když to na vás takhle vybalím, tak se budete cítit zahlcení. A já jsem s tou otázkou tenkrát byla asi tři měsíce, než jsem začala kurz pořít a pořád mi to nebylo jasné. A pak jsme tenkrát v říjnu 2014 odletěli do Nepálu, což byl takový můj největší celoživotní sen. A já jsem si myslela, že si to tam jako celá promyslím, jak půjdu jako po těch horách a vymyslím, ale pravda byla, že jak jsme putovali tam okolo Anapurny, tak postupně ta moje hlava byla prázdnější a prázdnější a nemyslela jsem na nic moc. Užívala jsem si toho tady a teď a úplně jsem zapomněla na to, že jsem chtěla vymýšlet nějaký online kurz, Až úplně ke konci, když jsme přijížděli už z poslední vesnice autobusem do pokary a byli jsme na máčknutí na sedadle tři lidi pro, na sedadle pro dva. a V autobuse, který se úplně kodrcal po kamení cestě a do toho hrála šíleně nahlas hlas Nepálská hudba. A já jsem koukala z okna a najednou se stal takový download. Mm -hmm. A v mojí hlavě se objevil ten kurz podnikání z pláže, úplně jasně, jako kdyby to tam bylo od jak živa, jako bych to stáhla z nějakého cloudu. A najednou mi došlo, že ten celý proces musím rozkouskovat krůček po krůčku, tak, jak bych to sama dělala já, kdybych znovu začínala po maličkých jednotlivých úkolech, které sami o sobě nikoho nezahltí a zároveň dají člověku každý den pocit toho maličkého vítězství. A tak jsem přesně takhle kurz udělala a v tomhle konceptu funguje dodnes. Zpětně vím, že dávkovat si práci nebo cestu k cíli po maličkých krocích je to nejlepší, co můžete udělat, abyste neměli ten pocit zahlcení. Když směřujeme k nějakému velikému cíli a upínáme se na něj, tak náš mozek nám dá odměnu ve formě dopaminu až na tom konci. Jenže mezi tím trvá ta cesta několik týdnů nebo měsíců a často se vyčerpáme a ani na ten konec nedojdeme. A ten trik, jak nad tím vyzrát? Když jsou právě ty malé dílčí cíle. S každým takovým splněným cílem, totiž ten dopamin dostaneme. Dopamin je hormon motivace nebo neurotransmiter. A vyplavuje se mimo jiné i tehdy, když splníme něco, co jsme si přece vzali. A díky těm maličkým kručkům se vyplavuje po těch maličkých kručcích. A my díky tomu máme tu motivaci průběžně a dokážeme opravdu dojít až do konce. A tak v kurzu začínáme pozvolná nejprve zkonkretizování vašeho tématu, cílové skupiny, vašeho příběhu. Všechno je vždycky vysvětleno, na všechno máte přesný návod a šablonu, jak na to. A pak už v druhém týdnu tvoříme webové stránky, což je něco, čeho se mnoho lidí bojí, ale bát se nemusíte, protože máme opět předchystané šablony. Návody jsou kliknutí za kliknutím. A kdybyste náhodou klikli někde vedle a dostali se někam, kde nevíte, kde jste, tak stačí napsat a někdo z mého týmu podpory vám poradí a pomůže a navede vás na správnou cestu. Pak pokračujeme k tomu jak budovat důvěru a vztah s fanoušky na sociálních sítích, jak vlastně tvořit ty poutavé příspěvky, jak to dělat, když třeba nechcete být až tak vidět. Dostanete velmi detailní návody, jak na to. Tohle to všechno je většinou pondělí až čtvrtek, čtyři úkoly týdně a máte čas. Po těchto třech týdnech pak máme týden pauzičku, abyste to případně dohnali, co jste nestihli a pak pokračujeme k magnetu, nebo k e zdarma, k jeho automatizaci, Teorii okolo e-mail marketingu a pak se vrhneme na placený produkt, což v základu úplně ten nejjednodušší je e-book a v premium verzi to může být třeba online workshop, video, audio, e-mailový kurz a podobně. A nastavíte si zase automatizaci prodeje a zase kliknutím za kliknutím s podporou za zády. A na konci tady toho všeho máte ten projekt připravený na své první objednávky. A když to nestíhnete za těch 10 týdnů, tak to vůbec nevadí, protože ta moje podpora i podpora mého týmu je v té skupině celý rok. Kdykoliv se můžete na nás obrátit, já i po skončení dávám inspiraci a motivaci, pomáhám vám vrátit se na tu cestu, vydržet na té cestě, pokud se někde zaseknete. A taky vás dovedu pak v létě k plážové výzvě, což je taková soutěž uh, pro účastníky. Naučíte se používat některé nástroje, které jako online podnikatel potřebujete. A návody máme jak na ty placené nástroje, tak na nástroje, které jde používat na začátku zdarma. A tak minimální náklad do startu navíc je koupení domény a hostingu pro váš web, což je řekněme 600 až 1000 korun na rok. Ale můžete jít i cestou sofistikovanějších nástrojů a pak je ten start třeba 5000 Kč na rok. A úspěšní absolventi kurzu používají obě ty varianty a dostanete přehledný popis a srovnání, abyste si dovedli vybrat, co chcete používat vy. Máme pro vás vypracované vzory obchodních podmínek, vzory ochrany osobních údajů, přesné návody na založení živnosti v Česku i na Slovensku, návody, jak mít platební bránu, desítky často dotazů. V podstatě, pokud se rozhodnete do toho jít s námi a budete krok za krokem ty věci dělat, tak není možné, abyste nedošli do konce. informace i přesný postup budete mít a jediná překážka může být vaše vůle, k čemu se za chvilinku dostanu. Teď chci jen připomenout, že do středy 6. prosince máte možnost koupit si kurz podnikání z pláže za zvýhodněných podmínek a to za cenu 9970 za tu základní verzi, v lednu to pak bude za 10 970 plus DPH. A taky máte možnost dokoupit si premium verzi, ve které je paleta dalších šesti digitálních produktů z návody, jak na to naše nejziskovější prodejní strategie roku 2023, a zároveň devět inspirativních videí a rozhovorů na nejrůznější témata, jako je podnikání a partnerský vztah, podnikání a děti, podnikání a duchovní rozvoj a podobně. Teď v listopadu a prosinci, do toho 6. prosince. Můžete využít ještě čtyř splátek, takže i to premium je mnohem dostupnější touhle cestou. Přístupy do kurzu pak máte natrvalo, můžete ty návody využívat opakovaně, a to včetně aktualizací, které každý rok děláme. To znamená, že když si někdo koupil kurz v roce 2015, tak má i v roce 2024 aktualizovanou verzi toho desátého ročníku. Už devět let mají nejstarší plážovníci přístupy k těm nejnovějším technickým návodům a marketingovým postupům. Takže dokud bude podnikání z pláže existovat, tak to budete mít i vy. Pokud byste se kdykoliv v budoucnu chtěli přidat do nového ročníku, mít v, da v nějakém dalším roce zase tu podporu za zády, e-maily, facebookovou skupinu, tak to je taky možné za poplatek, který je pro ročník 2024 aktuálně 1970 Kč plus DPH. Pokud byste k tomu měli nějaké otázky, klidně mi napište ve skupině nebo na mail pláže.cz. A já se teď chci dostat k té poslední velké překážce, a to je vlastní vůle. Strach, že to nedotáhnete dokonce, že se do toho pustíte, ale nevydržíte. Že nemáte dostatek vůle, že víte, že jste třeba v minulosti se do něčeho pustili, ale nevydrželi. Tohle je velmi relevantní obava. Opravdu mnoho lidí si dává nějaké cíle a závazky, kterých ale nedosáhnou, protože to vzdají po cestě. A tak vám chci dát pět praktických rad, které oceníte nejenom v podnikání, ale na cestě k jakémukoliv cíli, který si vytyčíte. Ale než se k těm pěti praktickým radám dostanu, tak se chci ještě zastavit u otázky, kterou jsem dostala ve skupině k plážovému soustředění a která se vám možná taky honí hlavou. A ta otázka je, když se do toho pustím, jaká je šance, že uspěju? Jaká je úspěšnost lidí, kteří do kurzu vstoupí? Já naprosto chápu tuhle obavu a nedokážu odpovědět to úplně v konkrétních číslech, ale pokud bych měla vycházet z toho, že uděláte digitální produkt a budete ho prodávat, tak řekněme, že ta úspěšnost je třeba 20%. A z těch 20% část bude vydělávat během dvou let třeba miliony, ale část bude vydělávat jenom tisícovky. A to, jestli budete patřit mezi tyhle lidi, nebo jestli budete patřit mezi těch 80% neúspěšných. To není otázka kurzu, to je samozřejmě otázka vašeho vnitřního nastavení a především vašeho rozhodnutí. Buď do toho jdete a jdete do toho jako a, tak nějak jako v mezičase, taká jako bokovka, pak z toho jsou ty tisíce, nebo do toho jdete na full, a, jak se říká all in, a pak jsou z toho třeba ty miliony nebo sta tisíce. Ale většinou od té bokovky k tomu profíkovi vede nějaká cesta, třeba rok, dva, a to vytrvalost a to rozhodnutí u toho vydržet, to je, je to důležité. Je velký rozdíl, s jakým záměrem do toho jdete. Jestli tam je záměr zkusím to, anebo jestli tam je rozhodnutí udělám to. To zkusím to v sobě zahrnuje aspekt pochybnosti a možnosti, že se na to taky vyprdnu ale to udělám to, zahrnuje, že bez ohledu na překážky to dám. A to, s jakým vnitřním nastavením do toho půjdete zrovna vy, jestli to budete zkoušet, anebo si to budete dělat, to je samozřejmě na vás. Já mám v kurzu uh, i lidi, um, kteří to třeba nedají hned. A mohli bychom je v tom prvním roce zařadit mezi ty neúspěšné, protože udělají jenom něco málo nebo nic. Mm, z nejrůznějších důvodů. A jdou třeba velmi pomaličku, ale pak se v nich něco změní a začnou vydělávat za rok, za dva, za pět let. Třeba teď mám v poslední měsíce čerství takový úzký kontakt v mentoringu s jednou klientkou, která byla v podnikání z pláže 2017 a vůbec nebyla úspěšná. Plácala se v tom pár let. Byla v takovém tom režimu, zkusím to. Ale pak do toho šla s rozhodnutím: Hele, já fakt chci tímhle vydělávat. A opakovala kurz v roce 2022 s úplně novým projektem a v roce 2023 začala vydělávat a dělá obrat okolo 80 tisíc měsíčně. A dneska mi posílala fotky z výřivky s výhledem nahody v luxusním hotelu, který si dopřála za odměnu uprostřed týdne, zatímco ostatní lidi jsou v práci. Takže v roce 2017 bych ji řadila mezi neúspěšné, ale dneska úspěšná je. Podobně jako paní, která mi psala taky před pár e-mail, která šla do podnikání z pláže v roce 2019 a taky šla dosla do toho tak nějak napůl, nevěřila tomu, nevěřila svému tématu, plácala se v tom, ale vytvořila to. A jak tomu nevěřila, tak se vrátila do zaměstnání. A tam jí došlo, že jí to vlastně vůbec nevyhovuje. A teprve tam, místo toho zkusím to, udělala to rozhodnutí, že se do toho opře. A opřela se do toho a teď mi... Psala v mailu, že prostě tím, jak udělá to rozhodnutí, tak se to celé rozpohybovalo, že teď udělala první kampaň a tady přinesla opravdu milé peníze. Uh, taky mám v kurzu lidi, kteří do toho nešli mm, s tím záměrem, že jako co dělat 50 tisíc měsíčně nebo 200 tisíc měsíčně, ale šli do toho třeba proto. Uh, že chtěli mít nějaký pocit smyslu plnosti, chtěli dělat něco kreativního, chtěli se nějakým způsobem rozvíjet. A nebo do toho išli se záměrem těch peněz, ale našli to po cestě, ten pocit smyslu plnosti nebo pocit toho, toho vědomí těch svých vlastních darů. A zatím třeba nevydělávají tolik, ale osobnostně vyrostly a mají skvělý pocit. A otázka je, je tohle teda úspěch nebo není? Pro ně ano, protože se cítí ve svém životě lépe, a šťastněji a naplněněji. Ale optikou těch peněz bychom třeba řekli: Ne, tohle ještě není úspěch. A taky mám v kurzu lidí, kteří skrze to, Vedení v tom kurzu objevili nové obzory, opustili práci, začali dělat něco úplně jiného. A třeba nemají své online podnikání, ale třeba podporují jiné podnikatele na té cestě, jako například několik mých asistentek, které zároveň taky prošly podnikáním z pláže. Takže když to schrnu, a tak to, jestli uspějete, to není o žádném kurzu. V kurzu Podnikání z pláže mám vše vytvořeno pro vás tak, abyste uspěli. Je tam moje podpora, je tam můj tým. Děláme maximum pro to, abyste překonali uh, i ty vnitřní překážky, nejenom ty technické. V tom se podnikání z pláže rozhodně odlišuje od jiných kurzů, protože vím, jak důležitý je ten vnitřní aspekt. A lidé z mé podpory vám podají pomocnou ruku, když budete chtít, když se dostanete do toho temného údolí a řeknete si o tu pomoc. Tak my děláme maximum pro to, abyste uspěli, ale to, jestli uspějete, to je na vás. To vám žádný kurz nezaručí. A um, to, proč lidi neuspějou, je, že se rozhodnou, že na to nemají, nebo se rozhodnou, že nejsou dost dobří, nepřekonají některou z těch překážek po té cestě. Ale je to zase rozhodnutí. A já chápu, že můžete mít tu obavu, že zrovna vy jste takový, že zrovna vy to nevydržíte, nejste dost dobří. A proto jsem taky dneska mluvila o těch pochybnostech a o tom, že patří k té cestě a jsou normální. Teď chci mluvit o těch pěti konkrétních radách, jak na té cestě vydržet a mít tu vůli a nevzdat to. Číslo jedna. Nesoustředíte se na cíl. Užívejte si ten proces. Já už jsem to zmiňovala před chvílí. Když se soustředíme na cíl, tak ta cesta je strašně dlouhá a to vítězství Pořád nepřichází a je velmi snadné to vzdát, protože nemáme žádnou záruku toho, že to dám. Navíc se často stane, že se po té cestě vyčerpáme a v momentě, kdy dojdeme do toho cíle, tak jsme úplně vyflusnutí a nemáme z toho ani radost. Já jsem tohle zažila u prvního kurzu podnikání z pláže. Jsem makala a makala a vydělala jsem tenkrát poprvé v životě fakt hodně peněz, ale byla to taková. Několika měsíční dřina a maraton, že na konci jsem měla pocit, že tohle už teda nikdy dělat nebudu. A problém byl, že já jsem se fakt hodně soustředila na ten cíl a na to, jako, uh, dojít do toho cíle, ale nijak jsem se nesoustředila na ten proces a na to, co mě na tom baví. A co mě třeba nebaví a co můžu delegovat. A tak jsem se z toho tenkrát docela sesypala a to mě poučilo. Ale jedna z těch chyb, mluvím ráda o těch chybách, um, tak jsem se z toho poučila, abych to příště udělala jinak. Přibrala jsem si první ženy do týmu, začala jsem se více soustředit na to, v čem já mám flow a co mi jde, co mě na tom procesu baví a co chci já předávat lidem. A zároveň jsem začala hledat to, co můžou pro mě dělat jiní lidé. A samozřejmě, že musím občas dělat i něco, co mě třeba nebaví. Ale většinou tyhle věci deleguju na někoho jiného, což v dnešní době vůbec není problém. A, a když se učím nové věci, protože pořád jsou nové věci na té cestě, tak si užívám ten pocit toho objevování toho nového. Užívám si toho tvoření, zpětnou vazbu, která potom přichází. A tohle všechno je něco, co mi pomáhá udržet se na té cestě. To, že jsem si v tom procesu našla něco, co mě baví. Mě třeba baví tvořit na sociální sítě. Ale někoho to nebaví. A baví ho třeba psát články. Někoho nebaví ani ty články, ani ty sociální sítě. A prostě baví ho zapnout si facebookovou reklamu, nainvestovat do ní a prostě peníze točit tam. Někoho baví vytvářet nové a nové produkty, někoho baví konzultovat s lidmi třeba v online konzultacích jeden na jednoho. A tohle to jsou věci, které objevíte po cestě. A já jsem zjistila, že jako je dobré si to zkusit. A zkusit, kde jsou ty moje limity. Co jako mi jde, co mi nejde. Ale nezabrhnout to hned. Ale vyzkoušet si to všechno. A pak teprve si říct, fajn, tak tohle to potřebuju, aby pro mě dělal někdo jiný. Nebo fajn, tohle to já nechci, aby bylo součástí mého podnikání. Ale nezjistíte to, když to nevyskoušíte. Moje druhá rada pro to, jak vydržet na té cestě a udržet si tu vůli, je vizualizujte si předem ty překážky na cestě, ne ten cíl. To je jedna z nejzásadnějších myšlenek, kterou jsem slyšela už v minulosti od trenéra předních sportovců Mariana Jelinka a velmi se tím řídím. Sluníčkové osobnostní směry doporučují vizualizovat si to hezké, manifestovat si to hezké, ten splněný sen a tu snadnou cestu k němu ale pak přijde první překážka a pst, bác, celý sen dostane na frak, shodí vás to. A je velmi snadné to vzdát, když věci nejdou podle plánu. Hodně lidí se pak odvolává na znamení a tak dále. Ale když v plánu počítám s tím, že pravděpodobně přijdou i nějaké překážky a těžkosti a já to zvládnu, tak je samozřejmě skrze ty překážky projít. Takže já doporučuji, počítejte s těmi překážkami předem. Ano, budete se někdy cítit unavení, někdy budete mít pocit, že to, co jste vytvořili, stojí za a někdy to třeba i bude stát za A vy se budete učit, jak to udělat lépe. A někdy vám třeba někdo řekne něco nepříjemného a jindy zase něco příjemného. A někdy budete cítit nadšení a radost, ale někdy taky ne. K podnikání a k životu obecně patří celá škála emocí a je fajn s tím počítat a vědět, že i naštvání a zlost a vyčerpání nebo pocit selhání jsou součástí toho procesu. Že to je přirozená součást cesty, kterou prožívá každý. A není to žádné podělané znamení, že to máte vzdát, nebo že nejste dost dobří. Blbost. Je stoprocentně jisté, že vás to někdy bude štvat, Že vám někdy něco nepůjde. A počítejte s tím, když s tím budete počítat předem, tak paradoxně celá ta cesta bude mnohem snadnější. Protože když to přijde, vy budete vědět, že tohle je normální. Aha, tak jo, tak teď to přišlo, nějaká překážka. Zvládnu to, zase to odejde. Nic nezastaví vaše podnikání, pokud se sami rozhodnete, že do toho jdete a že uspějete. Navzdory nějakým emocím, myšlenkám temným, které občas přijdou a zase odejdou. Takže tohle z toho, kdybych měla vypíchnout z toho celého, tak tohle z toho, je to nejdůležitější. Ale mám ještě tři rady. A ta třetí je: odměňujte se za malé dosažené cíle. Nečekejte na první prodaný e-book. Odměňte se už, když uděláte to rozhodnutí se do toho pustit. Pochválte se, když uděláte první kroky třeba na svém webu. Sdílejte, když napíšete první článek, tak si třeba kupte kitku nebo čokoládu. Pochválte sami sebe. Buďte sami sobě, tím nejlepším fanouškem. Vy budete se sebou do konce života, tak je fajn mít k sobě dobrý vztah a být sobě tím fanouškem. To není něco, co bychom se naučili v rodině nebo ve škole, ba naopak. Společnost nás učí, že ta samochvála smrdí. Tak na to se vykašlete. Chválte se aspoň sami před sebou. Klidně si pište, co jste dokázali a pokud budete v kurzu podnikání z pláže, tak tam na to sdílení a pochválení se a vzájemnou podporu bude spousta prostoru a uvidíte, že tam vám to bude připadat normální, protože se to tam bude prostě takhle organicky dít a bude i normální samozřejmě sdílet ty těžkosti a věci, které se nepovedly. Ale určitě není nějaká ctnost říkat, že já jsem hrozná, a oh, mohlo by to být lepší. Jako koho přesvědčíte k tomu, aby si koupil váš e když budete o sobě říkat, jako, že jste hrozná a mohlo by to být lepší. Tak já... Je fajn do toho dát to nejlepší, co, co v sobě máte a zatím si stát a věřit, že tohle někomu může pomoci a poradit. Vzít prostě hromadu hnoje a začít jít takhle jako po sobě rozmazávat, tak to nepomůže ani vám, ani vašemu okolí, a naopak bude to pro všechny nepříjemné. A není to žádná jako supercnost, takže je fajn se chválit za ty dílčí úspěchy, nemusíte to nutně dělat před ostatními, ale sami před sebou být tím nejlepším fanouškem. Hrada číslo čtyři, jak vydržet na cestě k cíli je, obklopte se lidmi, kteří mají stejný cíl jako vy. Představte si, že se vydáváte sami na nějakou osmitisícovku. A, nebo dobře, nemusí být osmitisícovka, může to být klidně nějaká vysoká alpská hora. A jdete v těch horách bez živáčka, prostě špatně se vám dýchá, je mráz, vítr, prostě a jdete tam poprvé. Okolik lépe by se vám na takové místě šlo s partou dalších lidí a s průvodcem, který už tam někdy šel, že jo? V tom podnikání je to stejné, ve sportu je to stejné. Cokoliv začnete dělat, tak je super mít kolem sebe pár dalších nadšenců, protože vám to pomůže. Když to vaše osobní nadšení na chvilku upadá, nebo když budete mít pocit, že zrovna něco nejde tak, jak by mělo, tak ta parta vás podrží. Což je něco, co získáte kurzem podnikání z pláže. To vám můžu zaručit. No a moje pátá rada a poslední rada. Když to budete chtít vzdát, tak si připomeňte, proč jste s tím začali. Já zakončím tenhle webinář tím, čím jsem začala, celé to plážové soustředění. Jaké je vaše proč? Proč vlastně chcete podnikat online? Chcete svobodu? chcete mít pocit hojnosti. A co to vlastně znamená, ten pocit hojnosti pro vás konkrétně? Jak se to bude projevovat v těch konkrétních maličkostech? Bude to znamenat, že si můžete koupit cokoliv vás napadne, že můžete prostě dopřát svým dětem, já nevím, kvalitní boty každou sezónu a nemusíte se nad tím trápit, můžete si prostě zajít na masáž jednou za týden. Takhle třeba se může projevovat hojnost, ale taky se může projevovat jinak, třeba tím, že splatíte celou hypotéku a nebudete zadluženi, nebo tím, že uh, můžete cestovat po světě a tak dále. Tak je dobré se na začátku nad tím zas zasnít a říct si, k čemu směřujete, co je tím vaším cílem, co je to vaše proč, ale zároveň mít tam i to proč toho procesu. Prostě uh, chcete být paní nebo pánem svého času v té práci, kterou budete dělat. Chcete pomáhat více lidem, Chcete mít pocit seberealizace a naplnění. Chcete mít pocit, že třeba žijete něco, pro co jste se narodili. A taky může být vaše proč, to, že se chcete rozvíjet, chcete zkoušet nové věci, chcete mít nové dovednosti. Můžete mít desítky proč a je dobré si je napsat a mít je na té cestě před sebou, protože jakkoliv, těžké jak, překonáte dostatečně silným proč. Každá překážka, která se objeví, se dá překonat. Obvykle vás k tomu pod Obvykle vám k tomu pomohou informace, lidé, kteří vás podpoří, a dobrý trenér. Pokud máte chuť tohle všechno najít v kurzu Podnikání z pláže, tak se na vás budu těšit v ročníku 2024. Připomínám, že můžete teďka vstoupit ještě za zvýhodněných podmínek. A pokud váš čas ještě nepřišel, nic se neděje. Já věřím, že ty informace z dnešního webináře můžete použít v jakékoliv jiné oblasti života. A přeji si, ať je pro vás moje tvorba na webu i sociálních sítích i nadále inspirací a motivací, ať jsou vaše sny jakékoliv. To je tedy dnes ode mě vše. Mějte se krásně a žijte příběh, který chcete vyprávět.